točíme tak nepravidelně, protože on si chce naučit, nenaučit, ale chce, jak se to stříhá na mým mobilu, protože na mým mobilu je to těžší než na tom jeho, protože to. A jaká je první otázka? Takže první otázka. Kolik ti je let? OK. První otázka je, kolik mi je let a no, to neví asi moc diváků, kdo koukal na Parťáky, tak to ví, ale tam už nejsou žádný videa, ale to je jedno. Je mi 9 let a druhá otázka. Máš holku? No, já ji miluju, ale nevím, jestli ona mě, ale nebudu říkat, koho to je, že by se tady vyřekl Kuba. Máš nějakého domácího mazlíčka? Ano, je tady dokonce i u nás, teď si líže tlapku a jmenuje se Mikey. Budou s ním nějaký videa? No, to určitě, protože ten dokonce i s tou krabicí, nevím, jestli ji vidíte, ale s tou krabicí tam byl jako první host, protože druhý byl Eda a to video jsem, nevím, jestli jste viděli. A čtvrtá otázka, nebo třetí? Teď se možná přeřeknu, dámy a pánové, ale asi je to čtvrtá otázka. Chtěl bys točit nějaký hry? No tak to se mě už ptá hodně lidí jako kamarádi a takhle. Ne, neodbírají mě jenom kamarádi, protože tam mám 0 odběrů, ale je tam docela dost hlédnutí a to si myslím, že je docela random. A videa bych z nějakých her Počkej, já jdu chtěl tam. točit, chtěl. Protože máš červený oči. Chtěl bych je točit, protože kdo kouká prostě na nějaký ty známější youtubery, jako je Jirka, Ment a takhle, tak z těch videí mi to baví, ale nebudeme spoilerovat. Máš červené oči. No to je jedno, protože i kdyby se ptal někdo, kdo má, proč mám červený oči, tak to je, protože on zapnul, vypnout kameru, jako to světlo, ale to je jedno. Už takhle se musíme s tím smířit a pátá otázka. Kdybys točil hry, chtěl bys tam mít webkameru? A když jo, tak jak tam jsou ty rámečky, tak jakou barvou? Tak webkameru podle toho, jestli budu točit CS nebo Minecraft. Když Minecraft, tak když bude v nějakém rohu něco zajímavého, tak asi ne. Ale když tam nebude nic, tak jo. A jakou barvu v rámečku? Já mám rád zelenou, když se kouknete tady na tu jednu zeď, tak je tam docela jako... To může být green screen. Zelené. Ale no, nevím, má to i Ment. Ale nevím, on se tam dává každý video jinou, ale já asi zelenou. Co je tvůj oblíbený fotbalový tým? No tak tohle je docela dost způsobů, jestli, nevím jestli jako z španělské ligy nebo normálně z české. Jako To je úplně jedno. Tak z český mám rád Viktorku, protože to je naše srdcovka. A vidíte, že já nosím náramky. A jinak z zahraničí, jako prostě ze Španělska mám rád Real a i Barcelonu, takže to je v podstatě jedno, já se koukám na všechny, co hrajou. Jedna otázka. Kdyby si se dostal do slavnějšího týmu, chtěl bys dávat podpisy a drezy? Jako prostě mít svý drezy? No tak to jo, ale nevím, jestli se to někdy stane, ale chtěl bych to určitě dělat, no. Dělat. Dělat, no. Kolik chceš, aby na tomhle videu bylo lajků? Tak to už je libovolný, protože já jsem rád za každý shlédnutí, i když to jako shlédnutí, i když to jakoby prostě nic nedělá, ale mi to tak hezky pohřeje vždycky na srdíčku, když se kouknu na YouTube. Kolik tam mám hlédnutí. No a zahrani prostě, co bych chtěl na tom videu, tak je aspoň jak já nevím 3-4 lajky, protože, nebo 2, mě to je jedno fakt jako libovolný.
Tak já dám určitě to je všechno z toho Ask videa a já asi dám, no určitě dám do popisku tady Kubovo kanál, protože ten také točí a kolik tam, že to máš odběru videí? To nevím, nějakých 11. No, tak 11 videí, tak víte, že je to určitě víc než já, protože tam mám jedno jediné video a tam už je nějakých 10-11 hlédnutí. A na tom prvním videu mám skoro 35 shlédnutí. No a to je všechno z toho videa, takže čau čau.